Ahoj, děti, jsme na straně 59 a budeme pokračovat ve druhém cvičení. Tak, co tady vidím za příklady? A, trošku delší příklady s více početními operacemi, tak na to se připravíme tady tímhle tím. Tak, teď to nebude ubíhat, budeme počítat pěkně společně. Nejdříve první část příkladu, 95-7. minus Řekněte mi výsledek.

Mohl podívat. Minus 9 plus 9, to znamená, že se nic nezmění, že jo? Takže člověk musí také přemýšlet u těch příkladů. 76 minus 7, 69 plus 4, 73. Fajn, já si myslím, že jste připraveni a můžete se samostatně pustit do tohoto příkladu. Prosím, přerušte video. Děkuji. Tak slibovaná kontrola, řešení. Zmenšíme, tak první část zadání bylo. Počítej, tak budeme počítat a budeme si říkat i ty dílčí výsledky. Tak 54 minus 6, 48 říkáte, minus 5 rovná se 43. 69 plus 2, prosím, 71 plus 9 rovná se 80, 78 plus 7.

38, 60 plus 9, to už na mě voláte, 69 plus 5 rovná se 74. No a poslední, 96 minus 7 rovná se 89 minus 4, 85. Tak to je ta první část. Druhá část. Výsledky příkladů, které jsou větší než 70 a zároveň menší než 90. 5. Tak. 80 90 80 74 85. Máte výborně, takže další cvičení jste perfektně zvládli.